Co kdyby příběh jednoho muže mohl inspirovat celý svět? Boj je pro mě jak zdrojem vlastně předávání nějakého svého poselství, tak i nekonečnou láskou, kterou prostě do něj vkládám. Co kdyby jeho touha hořela tak silně, že spálí všechny překážky? Co mě prostě žene celou dobu, a to je to mistrovství. Nejvyšší možná dosažená meta mistrovství. To je pravda, za kterou jsem schopen prostě umřít. Vydejte se na dechberoucí pouť z malého moravského města. Tamhle je bytovka, tam jsem vlastně vyrůstal, tam bydlí moje máma. Mám to tady prostě jako takový, prostě srdcovka prostě. Až na nablízkané jeviště nejslavnější MMA organizace planety. V začátku vlastně zápasení jsem měl metu vlastně to UFC být mezi těma nejlepšíma. I když vím, že jsem na té úrovni ještě nebyl, tak jsem věděl, že se k tomu propracuju a půjdu tam a budu prostě bojovat, jak nejlíp umím a budu vítězit. Poznejte skutečný svět fenomenálního zápasníka, sportovní hvězdy, ale hlavně neobyčejného člověka tak zblízka, jako nikdo předtím. Já bych se nejradši zavřel někam do chrámu a tam jenom prostě od rána do večera trénoval. Protože já nemám co, já jsem nikdo a chci ze sebe udělat někoho. Nenechte si ujít nový dokumentární film Vojo, Jiří Procházka, Cesta bojovníka.